Zdravím vás z brněnské části Černá pole. Jsme na ulici Merhautová, máme pro vás lahůdku. Byt o dispozici 3+KK, který před 2 lety prošel kompletní, vkusnou, velmi nákladnou modernizací a hlavně je umístěn v domě v prvním patře s výtahem hned naproti parku. Krásné místo, že? A ten byt, co na něj říkáte? Je to to, co hledáte? Tak nám zavolejte a splňte si sen o vašem bydlení v nádherné lokalitě s veškerou občanskou vybaveností. Těšíme se na vás.